vážení, dovolte mi vás zde přivítal na další přednášce nebo cyklu přednášek, které pořádá jihokyselčtí patrioti na podporu sbírky na obnovu našich barokních varhan v kostele. Jsem rád, že jste se zúčastnili, že jste přispěli i na sbírku. K té sbírce my jsme se zúčastnili, nebo byli jsme vytipováni v rámci celostátních sbírek, zúčastnili jsme se soutěže nebo ankety o sbírky a vyhráli jsme dneska krajské kolo, minulý týden jsme se to dozvěděli, takže postupujeme jako krajská sbírka do celostátního kola, kde už se soutěží o 100 000 korun do té sbírky. Takže po 15. červnu, když na našich stránkách se podíváte, tak tam bude návod, jak hlasovat pro tuto sbírku, tak budu rád, když vy a vaši přátelé nám ten hlas dáte a věříme, že v září, až bude vyhlášen, takže se budeme pohybovat v těch horních místech, nebyli na tom prvním místě, což by velmi podpořilo ty varhany a už bychom se asi dostali k částce, kdyby už jsme mohli začít žádat o granty a začít opravovat. A už se dočkat toho, že tam uslyšíme krásný přednes těchto barokních varhan. Takže to je jenom na úvod a jsem jinak rád, že pan profesor Bárta, kterou tu tím vítám, protože je jaksi v úzkém kontaktu tady s panem Cinkem, jsou to skoro přátelé nebo přátelé. Díky tomu pan profesor už po třetí zavítal do Rokycan. Všechny ty jeho přednášky byly vámi velmi kvitovány a jsem rád, že přijel tentokrát zase pozvání. Jak vidíte, ten název 7 zákonů pan profesor vydal v loňském roce knihu, která se takto jmenuje. Takže on nám poví o té knize a v těch souvislostech v dnešní době. Takže já vás tu ještě jednou za patrioty vítám, ještě pan Cinke. Já bych jenom rád dodal také poděkování za to, že pan profesor přijal pozvání, přijel do Rokycan a scházíme se s panem profesorem v Rokycanech přesně na den po roce, protože 8. června 2021 bylo vyhlášení soutěže pro děti o starověkém Egyptě. A po skončení dnešní přednášky pro vás máme takové malé překvapení. Takže děkujeme, pane profesore, a předávám slovo. Děkuju. Pánové mluvili bez mikrofonu, tak se chci zeptat, jestli je to tak v pořádku, jestli je mě slyšet. Všichni vzadu dívou, tak já budu mluvit. Taky bez mikrofonu, děkuji za pozvání, budu držet palce samozřejmě s varhanama, protože vím, co to je za kříž. V loni jsme vlastně instalovali nový varhany na univerzitě, to jsem ještě tam byl součástí toho managementu, takže to byla velká akce, varhany se montovaly několik týdnů. Nemohl jsem nepřijet, protože ti z vás, kteří znají pana Cinkeho, tak vědí, že před ním není úniku, myslím dobře, tak pan Cinke je opravdu asi jeden z největších patriotů v Rokycanech, který jsem mohl za těch pár návštěv potkat. Pokud je o tu přednášku, tak ano, týká se vlastně takový distilát té knížky. Já už taky je mi přes 50, tak nemám každý rok nový témata, tak se omlouvám, ale třeba to pro ty z vás, kteří nechtějí číst tu knížku, tak třeba to bude stačit. To východisko je velice jednoduchý. Já jsem se roky zabýval srovnáváním toho, jak různé civilizace se vyvíjejí, protože jak známo, tak člověk má současné mentální kapacity už několik desítek tisíc let, takže není většího omylu si myslet, než že lidi z Dolních Věstonic, když měli technologie na nízké úrovni, tak byli hloupější než my, takhle bych se to nikdy neodvážil formulovat. Zároveň bylo zřejmé už před několika lety, my jsme na to upozorňovali někdy kolem roku 2015-2016, když jsme tehdy ještě s Otou Foltýnem, který je dneska se stal vlastně, jak se tomu říká, ředitelem vojenské policie, s Karlem Řehkou, což je dneska náčelník generálního štábu, a dalšími lidmi psali knížky na Povaha změny a na rozhraní, a tam jsme
k mý hrůze vlastně upozorňovali na to, co dneska se nám tady děje před očima, ale protože jsme v Česku, kde vám spíš namindají schody, než aby vám řekli, jo, to jste neudělali blbě, tak vlastně ty knížky nějakým způsobem zapadly. Možná je to dobře, možná ne. A zároveň je dobrý si uvědomit, že spoustu věcí, které známe z historie a které jsme považovali za něco, že se nás netýká, válka v Jugoslávii a podobně, tak vlastně, že se může začít ze dne na den odehrávat i v našem životě. Já tady mám pár snímků, vzdálený Afghánistán, teď vlastně pár set kilometrů na východ probíhá agrese Ruska na Ukrajině. Jsme pod vlivem manipulace sociálních sítí. Pokud jste nečetli český překlad knížky pod tím stejným názvem, který se jmenuje Mindfuck, je to o tom, jak Cambridge Analytica manipulovala americké volby, Brexit, tak to určitě udělejte, pokud vás tohle zajímá. A rozhodně je špatně si myslet, že vlastně se nás to netýká, proto tady mám vlastně to kino, tak sami víte, že dneska vlastně všechno, čeho jsme se tak trochu báli a říkali si, to se nemůže stát u nás, tak se tady děje a evidentně to není ještě konec všemu. Samozřejmě, když jsme jali ty práce, které jsem zmiňoval, nebo když jsem psal tu knížku, tak základem všeho byly dlouhé časové řady a vlastně syntéza technických, přírodních a společenských věd, protože ten svět nejde redukovat na technické vědy nebo na nějakou přírodu nebo jenom na nějaké společenské věci. A když něco z toho vynecháte, tak jste vlastně slepí. Tak je důležité vidět ty věci v tom celku. To, že to dává smysl, tak jako jeden příklad za všechny, protože všichni asi rádi koukáme na různý zajímavý filmy, tak The Big Short, já nevím, jestli to je česky, tak je o člověku, který několik let dopředu predikoval rok 2007 a tu velkou ekonomickou krizi a kolaps vlastně nemovitostního trhu ve Spojených státech. A když to jdem kolem a kolem, tak jak už jsem řekl, ty dlouhé časové řady, které může vlastně mapovat nejlíp archeologie, ty procesy od začátku do konce, tak pak vedou k něčemu, co ale nikdy nekončí, na rozdíl tady od těch oken, které já mám hrozně rád, udělal je Mark Chagall v Remeši a jsou to vitrážové okýnka. Úlohou té archeologie je vlastně z těch jednotlivých disciplín a poznatků skládat takovýhle velký okna o tom, jak civilizace fungují a vlastně vysvětlovat i to, vlastně, kde dneska jsme a co se může případně v budoucnosti ještě odehrávat. Tak, ale to je samozřejmě nikdy nekončící věc, protože v té archeologii to možný není. Úplně takhle dokončí, je to nekončící vlastně proces neustále nového poznávání. To znamená negace toho, co jste poznali, to v žádném případě ne. Tady je těch 7 zákonů, o kterých budu mluvit, je to zákon kolapsu a regenerace, skokové změny, Heraklitův zákon, sdílený hodnota vizí, společenské smlouvy a energetické a technologické determinace, o kterých jsme mluvili už před několika lety, vidíte, nikdo to nebral v potaz a dneska jsme tam, kde jsme, zákon adaptace. A než se k ním dostanu, abych je slušně okomentoval, tak vám tady ukážu nějakou redukci toho, co jsme vlastně. Tady, jak tady sedíme, tak máme vlastně, pohybujeme se v nějaké společnosti, která má nějaké jako obecné zákonitosti, chování se, hraje tam samozřejmě roli legitimita, pak tady máme ekonomický subsystém, to, čím se živíme. V případě Česka je to velice složitý, protože vlastně neumíme pořádně skoro nic vyrobit, neumíme to ani prodat to málo, takže děláme hlavně polotovary, což se nám hodně vymstí, a energeticky náročný polotovary. Pak jsou tady nějaké instituce, které mají nebo nemají kvalitu, to nechci komentovat v tuhle chvíli, poznání a technologie, samozřejmě o tom jsem teď mluvil.
A to jsou vesměs sféry, které se samozřejmě prolínají a můžou se moderovat. Můžeme je svojí vůlí nějakým způsobem utvářet, měnit a nějakým způsobem směrovat. A to všechno se samozřejmě odehrává na pozadí něčeho, čemu se říká přírodní prostředí. Občas jednodušší lidi tomu říkají klima. Klima je nesmysl, prostě přírodní prostředí je nesmírně důmyslný systém, který zahrnuje, ano, i změny teplot, vlhkosti, přírodních srážek a tak dál, ale není to klima. A to už je horší, protože my ho nemůžeme měnit v tom smyslu, že jsme si řekli, já bych se aby bylo takovýhle a pak takovýhle, můžeme ho ničit. To je pravda a taky ho ničíme, znečišťujeme, proto taky třeba tady ty oceány, ale svým způsobem člověk je příliš malej, příliš nedokonalý přes veškeré naše poznání a technologie, aby jsme přírodní prostředí utvářeli podle toho, jak chceme. To je velice důležitý. Nemůžeme si hrát na Boha, i když někteří eurokomisaři si myslí, že jo. A když se dostanu těm jednotlivým zákonům, vždycky budu mít definici a pak vlastně pár příkladů. Zákon kolapsu a regenerace říká, že všechny civilizace a společnosti jsou omezené v čase a prostoru, ale jak začátku i konci stojí obvykle nějaký konflikt. Jejich kolaps neznamená zánik, ale zásadní přeměnu, kdy daná společnost nebo civilizace obvykle přechází do jiné. A kdybych to vzal na základě literaturu, tak pokud jste četli román Podvolení od Michela Uhlenbecka, četl to tady někdo, tak to je přesně jak přechází jedna civilizace do druhé. Kolaps jsou devianti, kteří říkají, jo, tak to je vymření a zkáza, on to říká, to je blázen. Tak kolaps tohle přesně není v těch civilizacích, protože když se tady podíváte na římskou, majerskou, mezoamerickou, egyptskou, tak víte, že ty civilizace byly, dosáhly rozvoje. Ty elity tehdejší vesměs politický si samozřejmě mysleli, že nikdy nemůžou zaniknout, to má každá civilizace. My si taky myslíme, že jsme to nejlepší, co ta planeta nosila. Taky si to myslíme mylně. Ale když zmizeli, to neznamená, že ty lidi někdo vymlátil, že celá římská říše byla prázdná a vlítli tam prostě barbaři vodinu a zaplnili. Ne, ona se jenom transformovala. A transformovala se za cenu velkého poklesu složitosti toho systému. A to je ten kolaps. Rychlej pokles složitosti, zhruba dá se to i modelovat zhruba na třetinu jeho původní složitosti, nebo na třetinu jeho energetických výdajů. A my to i zažíváme, naštěstí já mám tu situaci teď hodně jednoduchou, protože víte, když třeba benzín stál 25, 26, skoro dneska je 45 a nejsme u konce zdaleka, tak to je přesně ono. Až by byl zhruba na 90, tak to bych jako nazval kolapsem. Jo. To už je opravdu něco, co lidi neunesou. To je jako dneska hypoteční úvěry, kdy spousta lidí bude asi hypotéky vracet, protože co jsem tak jako viděl dneska výpočty na průměrný hypotéce na 3,5 milionu korun na 20 let, je měsíční splátka o 6 000 korun vyšší. To normální člověk už asi dá velice těžko. Souhlasíte s tím výpočtem, pane Cinke, zhruba takhle to je. Tak já mám pocit, že v Praze jsou nějaký kamarádi z České národní banky, kteří mají ten cash a budou, až se ty hypotéky budou vracet, jako celý skoupějí v cashi dokola, že jo? Protože ty hypotéky se samozřejmě vracet budou a už to tak vypadá. No a kolaps můžem vidět i v nedávné době, v tom smyslu, jak jsem o tom mluvil. A to znamená, nikdo vás nezabije, jako nevyžené, jako to tak není, jenom jde o tu energii. Velká Británie, která po druhé světové válce, kterou vyhrála, ale vlastně i prohrála ekonomicky, tak v dalších 10 letech, de facto z toho, co ovládala ta říše, nad kterou nezapadalo slunce, přišla o 3/4 miliardy lidí, byla zredukovaná na pár držav, ze 700 milionů na 5 milionů obyvatel mimo vlastní Velkou Británii a přičem z toho 3 miliony byly lidi v Hongkongu. Tak to je typický kolaps vlastně v té složitosti toho systému, kdy impérium se stalo
řekněme, nadprůměrnou evropskou mocností, ale už to nebyl jako světová, už to nebyla světová říše, tak jak to bylo před druhou světovou válkou. No a na margo toho takzvaného kolapsu ještě, kdy ty devianti říkali, že jako kážem jako zkázu a záhubu, tak tohle je v Guatemale svatyně předkolumbovská, nebo dvě svatyně, tohle je jedna, to je detail, potom soch majských a tady je obětiště, kde se spalovaly oběti, nebo spalují do dneška obětiny. A funguje to tak, že je to jako horská svatyně, kam ty indiáni během dne vylezou nahoru, mají v figlitkách jídlo, děti tam pobíhají, hrozný bordel, oni obětují, jak víte, tady jsou ty květiny, těm svým předkolumbovským bohům a pak jdou dolů do kostela Panny Marie, tam se pomodlej k Panně Marii, že jo? Ale jakmile skončí modlitby, tak rozházejí po kostele kukuřici, bohyně kukuřice, což je předkolumbovská bohyně, protože ta přece dává bacha na to, aby byla úroda, jo? Tak tohle je, jak skolabovaly mezoamerický civilizace, samozřejmě byly tam jako v některých místech Peru, typicky velký ztráty na životech, ale ty lidi fungují furt dál, je to geneticky ta samá populace, akorát má z velké části vyměněné mentální, kulturní hodnoty v hlavě. Jazyk, jo, třeba. Ale furt ty lidi tam jsou a my mluvíme o kolapsu mezoamerických civilizací, ale proto je potřeba dávat na to pozor. No to tak není, ten kolaps, tak jak ho známe, třeba z přírodních věd, že jo, vyhynutí dinosaurů. Tak tohle prostě v těch civilizacích nefunguje, pokud nedozdáte indiánům deky s neštovicema, pak jako jo, to, a to jsou výjimečné případy. Zákon skokové změny vlastně říká, že ty zásadní změny, úplně změny toho systému, nejsou takový ty darwinovský, evoluční 30-40 let, ale vlastně skokový. Ty typické ukázky jsou tady, je to začátek třeba první světové války, kdy atentátem na nástupce rakousko-uherského průmyslu de facto během několika týdnů se Evropa zásadně proměnila. 17. listopad 89, kolaps Afghánistánu loni v srpnu, nebo si vemte arabský jaro, který začalo v prosinci 2010, a v únoru 2011 byl celý Přední východ a Maghreb vzhůru nohama. Úplně jiný. U nás to trvalo Havlovi od 17. listopadu do, kdy byl zvolený prezidentem 29. prosince, tuším. Jo, 1. ledna už jsme měli prezidenta, ten systém byl úplně jiný. Takže skokově. A vynalaz to, objevil to tenhle člověk, Stephen Jay Gould, který zkoumal geologický profil s trilobitama a říkal si, je, tak tady to bude nádhera. Tady ty trilobiti pěkně budou potom darwinovsku se měnit pozvolna. A ono byla pravda, oni ty mrchy byly furt stejný a pak skokově vlastně se úplně kompletně proměnily. Takže tohle pozorování vlastně přetavil v teorii v přírodních vědách tehdy v roce 72 tuším a nazval to přerušovaný rovnováhy a ty přerušované rovnováhy je něco, co je vlastně známý i z ekonomie. Tam k tomu došli v roce 2011. A protože neznali ty knížky, ekonomové obvykle moc nečtou, kromě těch Excelových tabulek, tak netušili vůbec, že to má nějaký pozadí, tak to nazvali switching processes in financial markets podle těch amerických vypínačů barásí. Že? Tam se takhle nemačká, tam se takhle vypíná a zapíná. A ty data pocházely z frankfurtské a newyorské komoditní burzy, kde právě zjistili, že ty změny jednotlivých komodit nejsou pozvolné, ale vždycky jakoby velký skokový. No a to samé je potom v oblasti paleoklimatologie, kdy se zkoumají ledovcové vrty, a tohle jsou ze severní polokoule a tam taky vlastně ten systém nejdřív se rozkolísá, pak je obrovský skok teplotní nahoru nebo dolů, není to jako pozvolný. Takže ten zákon skokových změn je něco, co je asi opravdu univerzální v tom vesmíru. Ale je to komplikovaný ty změny, protože zároveň tam jsou jakoby cyklické motivy, které nádherně
popsal obrazama Thomas Cole v 19. století. Tahle ta série obrazů byla naposledy k vidění pohromadě před covidem v Londýně v jedné galerii. Jmenuje se to The Course of Empire, běh říše třeba, nebo cesta říše a impéria. A bude vlastně na těch pěti základních fázích vlastně nic, původní velice nízký komplexity vzestupu, dosažení vrcholu v komplexitě, která samozřejmě potřebuje spoustu energie, do propadnutí do vnitřních konfliktů a návratu vlastně do nízkoenergetického stavu popisuje typický běh každý civilizace, i když to neznamená, že se vracíme do toho výchozího stavu, ale třeba v těch číslech ano, samozřejmě ten obsah je trochu jiný. A v souvislosti s děním ve Spojených státech v roce 21 v lednu, který s návědem pochod na Kapitol, tak stojí za připomenutí tadyhle ten článek Petra Turchina z roku 2012, který říkal, ano, v historii Spojených států jsou 50-letý cykly, kdy vždycky po 50 letech je velká koncentrace vnitřních konfliktů v těch zemi, to neznamená jenom válek, ale sociálních nepokojů a tak dál, který identifikoval v roce 1870, 1920, 1970 a napsal v roce 2012, že pokud to funguje, tak v roce 2020 bude další velký jakoby vrchol těch konfliktů. A vlastně měl pravdu, protože celý, jako vzpomeňte si, co se dělo v Americe v roce 2020, vražda, počínaje vraždou Floyda, vraždou zabitím Floyda, vražda je příliš asi příkrá věc a vlastně vrcholilo to v lednu 21 tím pochodem na Kapitol, jo, za Trumpa. Takže vlastně je tady něco, co evidentně funguje, ale čemu vůbec nerozumíme. Protože když jste se ptali, a proč to je těch 50 let, tak vám to nikdo nezodpoví. Jo. Nikdo vlastně netuší. Tak je tady potřeba mít pokoru, protože žijeme vlastně ve společnosti, kde vlastně těm základním věcem ne tak dobře rozumíme. Sice poletíme na Mars, ale nevíme, proč tyhle věci nastávají, proč jsou. Tak to jsou takový jako protiklady. Heraklejtův zákon se jim pojmenoval, protože u Heraklejta jsem našel v jeho zloncích vlastně první náznaky tohohle zákona, o čem on uvažoval. A z toho to vychází, protože jsem to tak pojmenoval, Heraklejtův zákon. To, co přivedlo společnost a civilizaci na vrchol, obvykle způsobí její krizi. Typicky, když se podíváme třeba na rostoucí státy, které mají spoustu energie, třeba z vody, ze slunce, z nových technologií, z ropy, což byl počátek 20. století a tak dále, tak no, druhá polovina 19. aby mě někdo nebyl za slovo, tak samozřejmě ten stát se musí organizovat, má spoustu volných zdrojů, takže roste sofistikovaná byrokracie, samozřejmě, kterou potřebujete, a ať už je to starý Egypt nebo moderní Anglie, vemte si inovace Wattova stroje, parního, obrovský vzestup, kdy Velká Británie někdy na konci 18. století vyráběla v jednu chvíli 90% veškeré energie vyrobené v západní Evropě. To byl technologický náskok, který dal ten Wattův stroj, parní stroj. Ale v určitou chvíli, a teď mluvím asi o něčem, co velice dobře znáte, ta byrokracie začne pohlcovat v uvozovkách víc zdrojů, než produkuje. A to je ten konec, to je ten typický Heraklejtův zákon. A ten Heraklejtův zákon já rád vysvětluji touhle obrazovkou díky Neilu Fergusonovi, což je velký britský historik. A ten napsal knížku Civilizace i česky. Tady vlevo on definuje pilíře západní společnosti, volnou soutěž, vědu, soukromé vlastnictví, soukromou spotřebu, zdravotní péče a vlastně volnou práci. A to vpravo dovozuju já, tam, kde si myslím, že jsme dneska, kde vlastně si vlastně ukazuju, že ten Heraklejtův zákon platí velice dobře, i když vedem třeba ty Fergusonova kritéria, protože dneska můžeme rozhodně pochybovat o tom, že něco jako volná soutěž existuje.
věda, o tom bych mohl mluvit velice dlouho, o tabulkách, jako co se považuje za vědu, co se nepovažuje za vědu. Soukromí vlastnictví jako je těžce na úbytě. Spotřeba, kde mizí střední vrstva, to teď budeme zažívat jako v přímém přenosu velmi dlouho. Zdravotní péče, krize důchodového zabezpečení, já jsem v roce 2011 řekl někde v rozhovoru nebo napsal, že si myslím, že důchodové zabezpečení bude nesmysl, tak se všichni mohli zbláznit, dneska je to vlastně součást toho narrativu. Je to smutný, mě to nemrzí víc, protože si taky platím důchodové zabezpečení, ale vím, že mi bude tak jako na dvě věci. A samozřejmě volný trh práce, který je omezován. Jeden příklad za všechny, který mám od špičkového neurochirurga v Holandsku. Přednosta kliniky operoval hlavu mozek člověka a protože to uměl jako jediný, tak tam nad ním stál 14 hodin a zachránil ho a si myslíte, že se stalo. Přišla pokuta od města, protože to byla městská nemocnice, protože porušil zákoník práce, pracoval díl jako 8,5 hodiny. No. Tak tohle ale vytváříme my ten svět. Jo. Ne, to je naše chyba. Jo. Tak co měl říct? Jako měl říct těm rodičům, hele, já jdu domů, protože zákoník práce a nechte ho tady jako skapat na stole. My jsme vytvořili ten systém, tak jak tady jsme vy, já, lidi venku. Jeden britský historik jménem Toynbee řekl, že civilizace nejsou zavražděný nebo zničený zvenku, ale páchají sebevraždu. A my pácháme sebevraždu v přímém přenosu. Můj názor, nemusíte s tím souhlasit, ale já mám právo na svůj názor. Typický příklad Herakleitova zákona další. Tady na té obrazovce Gutenberga znáte, že vynález knih tisku, jejíž největší jako obchodní trhák pro Gutenberga nebyl tisk Bible, ale tisk odpustků. To vedlo k reformaci, jo? Martinu Lutherovi a přibytí těch kompakta, protože církev dávala odpustky ráda, a jedna jediná objednávka čítala 80 000 odpusků, takže Gutenberg tisknul jak šílený, jo, odpusky. Odpustek byl listina. Jo, už jste si koupili, tím jste se vyplatili a měli jste ten odpustek. K čemu přispěla Gutenbergova inovace knihtisku bylo, že informace urychlila svoji cestu po Evropě zhruba na 3 týdny. A vedla k tomu, že lidi už nemuseli vymýšlet to, co je vymyšlené, protože to bylo vlastně k nalezení ve vytištěných knihách. A taky od roku 1500, a to jsou statistiky, všechny vědní obory, které v tu chvíli existovaly, zažívají bezprecedentní rozvoj, jo? Protože všichni mají přístup, všichni, myslím, ty lidi, kteří dělali vědu tehdy, tak mají přístup k informacím, které se nestrácely, byly vytištěné, byly relativně dostupné. Takže naše západní civilizace samozřejmě vyrostla na informacích. No a vemte si, co se děje dneska, jo? S informacema, s deepfakema, se zavádějícíma informacema, dezinformacema, farmama trollů, dneska to už je běžný význam, každý to zná. Vlastně někdo, kdo chce měnit jako názory lidí, tak si najme desítky nějakých ajťáků, kteří jsou furt na sítích a furt tam něco postujou podle předdefinovaných algoritmů. Facebook, zneužívání Facebooku, kdy Facebook vytěžil profily 50 milionů Američanů, aby mohl zmanipulovat, aby Cambridge Analytica s tím souhlasem Facebooku mohla vlastně zmanipulovat volby a tak dále. Co je ještě u toho zákona důležitý, je stav vlastně, já se omlouvám, jak to tady mám. Takhle, zákon, tohle je důležitá obrazovka, kterou jsem přeskočil. Čtvrtý zákon je to zákon sdílených hodnot a vizí, který paradoxně souvisí s velkým českým vědcem, původně českým
Leopoldem Pospíšilem, který na Jelské univerzitě založil antropologii srovnávacího práva, před 2 rokama zemřel. A vlastně ten zákon říká, že každá společnost a civilizace je založena na společně sdílených hodnotách, vizích a implicitním právu. A hlavně to implicitní, nekodifikovaný právo je strašně důležitý. Pospíšilo objevil na paradoxně na Nový Gvineji, kde dělal jako field research, polní výzkum několik let. A zjistil tady u toho kmene Kapauku, kteří vlastně jsou na materiální úrovni tak, jak se jeví na tomhle snímku. Nicméně mají velmi sofistikovaný právní systém, který nikam nenapsali, protože nepíšou, neznají písmo. Mají tam vždycky jako případ, mají tam, co se stane, když se poruší ten zákon a jaký jsou sankce. A takových mají několik set. Takže mluví o implicitním právu a to je strašně důležitý pro každou společnost, aby její členové věděli, co se takzvaně smí a nesmí. A my už tam dávno nejsme, my jsme ve společnosti, kde každý darebák řekne, není to zakázaný, takže to můžu dělat. A to, že by se to nemělo dělat, to už nikdo neřeší. Jo. Takže my neustále kodifikujeme, aby jsme vlastně postihovali lidi, kteří chtějí darebačit, ale ty darebáci přirozeně jsou vždycky o krok napřed. A to je problém společnosti, která víc než na obsah dbá na formu. Taky se tím zabýval asi jeden z největších právníků Ameriky ve 20. století, Lon Fuller. Jeho knížka je taky v češtině dostupná, je citovaná v té knížce, který říká, že každý právo, je to kodifikovaný, by mělo mít tyhle vlastnosti, které teď řeknu, a které alespoň v českém právním systému jsou naprosto neobvyklé. To znamená, mělo by být dostatečně obecný, veřejně uváděno v platnost, měly být prospektivní, to znamená neřešit věci před 50 lety na základě dnešních zákonů, to znamená a nevztahovatelný do minulosti, srozumitelný a jasný, bez jakýchkoliv kontradikcí, relativně konstantní, aby se neměnilo neustále dodatkama, přílepkama, pokud možno několikrát do roka, že aby už nikdo nepochopil, o co jde, aby ho bylo možné respektovat a bylo aplikovatelné tak, že se nebude odlišovat od svého zjevného nebo logického smyslu. A zároveň takto definované právo musí obsahovat morální standardy založené na respektu, férovosti a předjímatelnosti. Má někdo pocit, že jsme v takovém právním rámci? Tak, to byla návodná otázka, ale asi víte, kam směřuji. A když jsme u toho, tak tady je tabulka z analýzy amerického právního systému, celého právního systému, který tam mají od roku 30 do roku 2010, který analyzuje ten americký právní systém ze dvou základních pohledů na základě počtu slov v zákonech, jak rostou, a na základě jednotlivých podmínek. A tady je taky vidět, jakým způsobem vlastně roste nejen potřeba, ale i tendence ke kodifikování úplně všeho. Samozřejmě někde to je pochopitelný, protože v roce 1930 nebyly atomové ponorky, v roce 1950 už byly. Tak přirozeně třeba věci, které se týkají provozu atomových ponorek, jsou jako vyletěly nahoru, protože vůbec nebyly. Ale samozřejmě u spousty věcí to je otázka, proč to je takhle. Nicméně, co z toho vyplývá, ať už ten systém objektivně potřebuje nárůst komplexity nebo ne, což je vždycky k debatě a je to stále víc k debatě, tak to znamená, že ten systém potřebuje neustále víc zdrojů. Jo, pamatujte si to, protože já se k tomu dostanu. Když mám víc zákonů, víc slov, víc podmínek, tak buď potřebuju neustále dokonalejší právníky, což není možný, protože naše IQ je zhruba neroste v rámci desítek procentních bodů, ale o pár bodů, ale spíš klesá, když sociální sítě, televizní seriály, já nevím, Modrá zahrada a takový přispívají k debilizaci společnosti, tak vlastně, a nebo potřebujete víc právníků, musíte víc zaplatit, že jo, potřebujete větší týmy, a to všechno je o energii, já se k tomu dostanu v 7. zákoně. Tak. A co s tím ještě souvisí, jsou tyhle dva slavné grafy Francise Fukuyamy, z
což je americký politolog, který krásně ukazuje, jak je složitost rozhodování závislá na počtu subjektů s právem veta, kdy samozřejmě nejjednodušší rozhodování je diktaturka, že jo, kterou nikdo nechce. A tak jak roste počet subjektů, který do toho mluví, do těch rozhodnutí, tak roste obtížnost toho rozhodnutí. Typický příklad on uvádí Spojené státy, kde říká, vlastně my žijeme ve vetokracii, kde ty státní a nevládní orgány mají tolik vždycky připomínek k něčemu, že vlastně nelze prosadit pozitivní změnu. V češtině se tomu je na to jedno přísloví, jak říká, že kapři si svůj rybník nevypustějí, ať je jakkoliv vysoká ta voda nebo nízká. Že přirozeně každý vylepšení systému ve smyslu jeho vylepšení efektivnosti znamená, že nějaký hráči v té hře ztratí. Jo? Protože ty pozice musíte proškrtat, aby byl systém efektivnější. A to nikdy ten systém nedovolí. Takže vlastně vetokracie, vemte si jenom třeba návrh zákona nejvyššího státního zástupce Zemana o státním zastupitelství, který jako předložil, vrátilo se to několik set pozměňovacích návrhů, že jo, vylepšení, každý lobista chtěl něco. A co udělal Zeman? Tak já ten zákon stahuju zpět, že nedává smysl. Jo, to je ta typická reakce systému, hele, zasypem to tolika jako granátama, to znamená pozměňovacíma návrhama, že nikdo nic neprosadí. Jo, to je problém vlastně. A Fukuyama říká, už před několika lety to řekl jasně, že pokud v Americe nepřijde nějaký impuls zvenčí, který to zásadně ten systém s ním bouchne o zem, takže se rozloží a se začne skládat dohromady od začátku, tak vlastně nic nepomůže. A stejně tak to je s úřednickou autonomií, kdy samozřejmě kvalita vlády roste s tím, jak jsou úředníci samostatnější, jak líp myslej, ale samozřejmě v určitou chvíli, kdy se úředníci takzvaně utrhnou z řetězu a začnou být až příliš samostatní, tak to vede potom vlastně ke krizi toho systému. A pátý zákon je zákon společenské smlouvy, který říká, že každá civilizace a společnost potřebuje pro svou stabilní existenci funkční společenskou smlouvu založenou na vzájemných spolupráci jednotlivých částí společnosti a na její kvalitu a charakter mají zásadní vliv představitelé tzv. Elit. To znamená, že máte buď člověka, který se tu společnost snaží spojovat a snaží se nalézat to pozitivní, anebo pak jsou politici, především teda politici, kteří tu společnost rozeštvávají, antagonizujou, jo, země udělají pražskýho kavárenskýho poveleče, který přijel do Rokysa, uvidíme, jak to dopadne. Jo, a takhle říkají, dělnická třída odbory na jedné straně a potom jako nenažraný boháči na druhé straně. A nevidějí, že ta společnost vzájemně musí fungovat. A postava té společenské smlouvy taky spočívá v tom, že elity, pokud zapomenou na to, že jsou součástí té společnosti a vykašlou se na většinovou populaci, tak ta společnost taky končí. To je jeden z těch způsobů poměrně jednoduchý sebevraždy. A my jsme v tomhle udělali velký krok kupředu ve smyslu k přiblížení se k sebevraždě, když politici tady dlouhý roky tolerovali lichvu a zadlužování lidí. Samozřejmě pokud je někdo tak mazaný, že si půjčí, že se zadluží 30% úrokem za to, že pojede na dovolenou nebo si koupí televizi novou, tak je to jeho problém, ale spousta lidí spadla prostě do dluhové neschopnosti, ani neví jak, jo. Babičky s barákem, kteří si nakoupili hrnce za 50 000 a najednou přišli o barák za 3 miliony. A to je něco, kdy se politici v tomhle státě naprosto vykašlali na většinovou společnost a nechali do toho spadnout dneska zhruba 900 000 lidí. Jo. 900 000 lidí, kteří se z toho mají velký problém vyhrabat. A velká část se z toho nikdy nevyhrabe. To je velký průšvih našich elit. Skoro milion lidí, to je strašně moc. Naprostý selhání našich elit. Tak. Já tady mám dva záběry, samozřejmě Rosu Parksovou, frapantní příklad ve Spojených státech, připomenu
černoška, která si sedla na běložský sedadlo v autobuse a spustila obrovskou vlastně řetězovou reakci, která vedla k tomu, že ty poměry mezi běložskou a neběložskou populací se razantně proměnily. A pokud vás tyhle věci baví, jako možná si myslíte, co já s tím, jo, ale podívejte se na film, který se jmenuje Zelená kniha, já nevím, jestli jste to viděli, fantastická věc podle pravdy, ten jako geniální pianista existoval a tam to vidíte, jak to fungovalo. Jo. Ray Charles, jako nejslavnější jazzmeni Ameriky, museli si vozit tu zelenou knížku, protože nesměli spát třeba v hotelech, které byly vyhrazeny jenom pro bílý. Jo. A tak dále. U té společenské smlouvy, samozřejmě, já jsem rost, když jsem viděl loňský Karlovarský festival, kdy stále v srpnu existovalo nařízení vlády o tom, že všechny akce, vnitřní akce, se konají s rouškama. A tady v sále, který má kapacitu zhruba 1200 míst, jsme viděli v přímém přenosu České televize, jak se naše elity, které by vlastně nám měly dávat příklad, a to absolutně vykašlali. Jo, v přímém televizním přenosu jsme tady bez roušek, dělejte si, co chcete, my jsme ty, kteří na to, ty jsou jiný. Když se to stalo v Německu, a ne o té společnosti, o té společenské smlouvě, když se to stalo v Německu, tak policie zavře dveře, všem vedle občanky a lidi jdou na 10 dní do karantény, protože to stát nařídil. U nás stát něco nařídí a nemá vůbec sílu, nemá legitimitu, jo, to vynutit. Říct lidem, ale budete to dodržovat. A je jedno, jestli se jmenujete pan Křetínský nebo pan Bárta. Jo, to mě nezajímá, jaký máte konto. Vy to budete dodržovat, protože stát to nařídil. A my jsme tady neustále svědky toho, že se lidi třídějí na lepší a horší a stát to toleruje. A to je velký další průšvih společenské smlouvy. Že samozřejmě, když tohle uvidíte vy v televizi, tak co si řeknete? Proč já bych to dodržoval? A to je to nejhorší, co se může stát, kdy ten stát se rozstřelí a lidi si myslí, jakýkoliv nařízení státu, dobře myšlený, jak ničemu, bude stejně. Tak proč bych to dodržoval, že? Tak. Můžete si říct, kdo je elita, jo? Je to ten, kdo je nejbohatší, nebo ten, kdo je nejvíc v televizi, nebo herec, který propaguje bankovní produkty, poté, co skončil se základní školou. Tomu já nerozumím, jo. Proč lidi, kteří prokazatelně neumějí spočítat RSPN, dělají propagaci bankovních produktů třeba, to je směšný. Tak, ale ta elita, jo, abyste si nemysleli, je to Bárta, protože stojí o půl metru vejš, nebo je to pan Sinke, který sežene ty varhany. Já jsem dlouhý roky říkal, jak tu elitu, co tak jo, je to politik, nebo je to bohatý člověk. A tohle je podle mě nejlepší definice, která pochází z Polynésie. Tam každý náčelník, který vede svý lidi, musí mít tři vlastnosti. Ta první je mana. Velice jednoduše, určitě chodíte na party, že jo, nebo tak, a znáte to, přijde tam nabušená dáma nebo chlap v namíru střiženým obleku, 1,80 m, navoněnej, vysportovaný, svitka, a nikdo si té osoby ani nevšimne. A pak tam přijde šedá myš, 1,60 m, oblečení normál, všechno normální, a vy víte, že někdo přišel, aniž by ten člověk promluvil. Zažili jste to asi, ne? No, najednou někdo přijde a vy víte, že přišel. To je ono. A to si nekoupíte. To buď máte, nebo to nemáte. Pak je to, jak se jmenuje, tohunga, to znamená zkušenost. Jo. Z toho taky vyplývá, že nikdo nemůže být elitou, pokud nemáme třeba elitního sprintera, ale to víme, že to jsou dvě jiné kategorie ve 20 letech, tak jako potřebujete jako dlouhý roky něco, co se učíte, co se naučíte ovládat, v čem jste dobrý, že vás lidi respektují. A to taky souvisí s legitimitou zase v práci, kdy třeba jako mistr řeknete někomu, udělej to, a on řekne, ale já to neumím. A pak se můžou nastavit dvě situace. Buď to vy umíte a ukážete mu to, jak to chcete, a on řekne, to je dobrý, tak ty to umíš, tak jo. A nebo řeknete, já to taky neumím. A jste ztracený, jo? Jako dělat šéfa a přitom neumět ty věci, které chcete po lidech, je katastrofa.
a už jste to taky asi párkrát zažili. A třetí je oblast morálně volný, kde něco se můžete naučit a něco samozřejmě něco musíte mít vrozený. A tyhle tři věci, když nemáte, tak nemůžete, jako nemůže se stát, že vaše okolí řekne, to je fakt jako člověk, který ho respektuju, který má konzistentní názory, který něco umí, který mu věřím, za kterým jdu. Jo, to je ono. Samozřejmě jsou různý neziskovky třeba, který udělají Young Leader Forum, odvezou vás do Tater na 4 dny. Já jsem to zažil, protože jsem byl na té straně těch speakerů. Tam ty lidi něco poslouchají, co my jsme plkali. Večer se vždycky co? Večer se zduněj. A takhle je to ve čtvrtek, pátek, sobota. Neděli po obědě tak jako se proberou, protože zase se vezou autobusem zpátky a dostanou ten diplom toho Young Leadera. Tak takhle leadership nevzniká. Jo. Leadership vzniká opravdu v potu a v krvi a v hledání a v zoufalství. Bez toho se nemůžete stát člověkem, který ty ostatní budou vnímat jako člověka, který je někam vede, který se liší myšlenkama, který dokáže inspirovat a kde si lidi řeknou, tomu tak věřím, že dobře, budu platit za multi 5x tolik, protože vím, že ví, že mě dovede někam, kde to bude mít smysl. Když ne už pro mě, protože jsem starý, tak pro mý děti. No, tohle je ten leadership, ke kterému jsem já po letech jako došel, jak by se asi mělo, aby se měl definovat. Na adresu toho leadershipu, tyhle dva lidi byli ve své době nejbohatší lidi na světě. Tehdy ještě jsem moc netěžila ropa, ne v takovém rozsahu. Byli v první třídě na Titaniku a když přišla tam to popůlnoční období, kdy ten doba, kdy ten Titanic šel ke dnu, tak vyběhli samozřejmě na palubu vyděšený a kapitán říká, mládenci, to byli nejbohatší chlapi světa. Guggenheim a Astor, jak jsme dneska na Manhattanu, tak na jižním okraji vlastně Central Parku, dneska stojí Astoria hotel a je tam to Guggenheimovo muzeum, ty rodiny jsou neskutečně vlivný. A ty chlapi, co udělali, oni řekli, no ale tady málo člunů, tak nejdřív děti a ženy z první samozřejmě, druhý a třetí třídy. Tedy první třída byl business. A kapitán říkal, no ale to tady zůstanete. A oni řekli, jo, tak my tady zůstaneme. Představte si, že jste nejbohatší na světě. A řeknete, já jdu ke dnu s parníkem, protože místo mě se musí zachránit ženy a děti. Dneska by to bylo asi politicky nekorektní, že jo? A ty chlapi tam zůstali. To je podle mě něco, co je hodně o etice, o leadershipu, o inspiraci. Dobrovolně tam zůstali. Nezachránili se. Mohli. Že měli ty nejlepší lístky. Tak, energetická technologická determinace, o které taky mluvíme asi 5 let, nikdo to neposlouchal, takže dneska se budou podepisovat smlouvy s Katarem a dalšíma. Vývoj každé společnosti, tady si všimněte, že říká, není závislý, je determinován. Je determinován technologiemi a zdroji energie a bez objektivně levné energie nemůže společnost na civilizaci růst ani udržet svoji složitost. Tou složitostí myslím, já tam něco budu mít k tomu ještě. Mimochodem v Čechách, v Česku obíhá teď výstava, která se je nazvaná Energie a civilizace, je to už druhý rok, ještě bude příští. Nevím, jestli to doputuje do Rokysán, možná to bude v Plzni, fakt nevím. A tam tyhle ty témata, je to volně dostupná výstava venkovní, ve dne v noci, 24 hodin, má svý vlastní autonomní osvětlení. Tak tam tyhle věci byly popisované už před 2 rokama, když jsme ji připravovali. Pokud vás to baví, tak byla teď v Hradci Králové, nebo možná ještě je v Karlových Varech. A bude od 15. července, bude léto, budeme jezdit minimálně po Česku. V Českém Krumlově, tak pokud si chcete udělat výlet do Českého Krumlova, tak doporučuji. A tohle je příklad složitosti vlastně původního obyvatele Austrálie. Ještě před několik, dejme tomu před 20-30 lety, nic víc neměli, nicméně ta kultura byla tak
tak stabilní, že přežila zhruba jako jediná na světě zhruba 60 tisíc let vývoje. On se furt posouvá počátek jako původního australského osídlení. Dneska ty nejstarší data z oblasti Darwinu, to znamená severozápadního pobřeží, jsou asi těch 60 tisíc let. Ale samozřejmě mentálně, protože to je ta šedá kůra mozková, tak mentálně byli neuvěřitelně vyspělí. Tady v té, oni to nazývají poušť, roste zhruba 200 rostlinných druhů a oni je umějí všechny využít. Já jsem tam byl, tak jsem jich viděl 5 asi, já jsem typický nebotanik, jo, navíc se sezónní polynózou, ale oni to každý ten druh, a pak je tomu velká kniha, to jsem si koupil, protože číst zase umím, a tam to je pěkně vylistovaný, každý ten druh, a k čemu se používá a tak dále. Tak si jenom představte jako tu složitost v té hlavě, že tohle prostě dokážou a v tom protiklad tadyhle ten. Takže tamhle třeba vidím tašku velkou, jak se vsadím, kdybych ji otevřel, je paní Sinkerová, je to vaše taška. Já jsem ještě, když jsem jako měl jako větší životní sílu, tak tady byla taška mý partnerky, jo, jako komplexita. Teď si představte, že tohle je všechno, co ten aboriginál měl, tak kdybych otevřel vaší tašku, tak to bude násobně vyšší komplexita a vy si tu komplexitu někam odnesete, protože je to mobilní, že jo, a vlezete buď do baráku nebo do bytu a tam ta komplexita, to je exploze, že jo. A všechny ty věci musíme udržovat, jo, furt si kupujeme nový lyže, nebo většina z nás, televize, telefony a tak dále, ale bez energie to nedáme, jo, musíte mít tu energii, ať už to jsou peníze nebo něco jiného. Takže samozřejmě levná energie, Watův stroj, žárovka, která změnila noc v den, elektrický auto, který může být velkou komponentou budoucnosti minimálně obyvatel v městech, protože samozřejmě nechcete s tím jet asi do Řecka s elektrikou, ale v městech to je naprosto legitimní způsob budoucnosti, včetně sdílení aut, potom není žádné pochyby, nebo umělá inteligence, která dneska de facto nás už nepotřebuje, protože její schopnosti rostou tím, jak je připojená do internetu. Sama si hledá, sama se učí, sama vlastně akumuluje všechny případy pro rozhodování a tak dále. Naštěstí snad zatím, pokud vím aspoň, když toho tolik nevím, o umělé inteligenci teď, tak nemá snad pocity, nemá intuici, nemá emoce. Doufám, že to tak furt je a že to ještě dlouho zůstane. Tak. A samozřejmě umělá inteligence, kterou tady mám, dokázala porazit už na plný čáře i člověka v té nejsložitější deskové hře, co na světě existuje, to znamená desková hra Go. A k tomu potřebujeme samozřejmě spoustu energie, elektrický, ať už plyn, topit a tak dále. Teď zase moje přednáška je mnohem jednodušší, protože teď všichni to víme, už co se děje, vidíme ty účty, vidíme ty závislosti. A i v té výstavě jsme mluvili třeba o závislosti na Nord Streamu. Je smutný, že v Evropě vždycky, vlastně, když se tady děje něco negativního, tak vlastně museli přijít Američani. Jo. První světová válka, bordel, museli to uklidit Američani. Druhá světová válka, bordel, museli to uklidit Američani. Teď vlastně zase, kdo nejvíc pomáhá Ukrajině, nejsou evropský velmoci typu Německa nebo Francie, ale je to Polsko, je to Velká Británie, jsou to Spojené státy. Alespoň pokud je o ty nejlepší zbraňový systémy. A Nord Stream je přesně ta ukázka, kdy Američani minimálně 10 let říkali, nedělejte to, nedělejte to, nedělejte to. Znáte jak z toho filmu. Nedávej si ty sirky do kapsy. Nedávej si ty sirky do kapsy. Nakonec to chytlo. Tak, zákon adaptace. O úspěšnosti každé společnosti a civilizace rozhoduje míra jejich schopnosti adaptovat se na proměny přírodního prostředí, což je taky něco, pro co máme ty dlouhé časové řady. Počátek vlastně vertikálního myšlení v době, kdy se vypnul gaussský proud, podobně jako se vypíná dneska, on se totiž umí vypnout, což je taky logický, protože čím víc ledu do něj padá v oblasti Grónska, tak jižně od Grónska, tak tím víc se z té horké kávy stává ice coffee. Jo, tak gaussský proud se umí vypnout, vypnul se před 12 000 lety v době mladšího
mladšího Driasu před holocénem a během 50 let teploty na severní polokouli klesly o 5 až 7 stupňů. To je něco, na co se vůbec nedá adaptovat. Nedá. A lidi místo toho, aby si udělali ty excelové tabulky, že jo, tak řekli si, hele, abych přežil, tak není úroda, tak dneska musím chytit 2 zajíce místo včerejšího jednoho. Tak udělali něco úplně opačného a postavili tyhle ty zdánlivě neproduktivní kamenné svatyně. Jsou to první svatyně na světě tohohle typu, připomínají Stonehenge, ale jsou o 8000 let starší. A ještě to není v učebnicích, aspoň pokud vím, že jsou, to je hodně setrvačný. A proč se ty lidi postavili? Jednak to tu komunitu spojilo, protože tohle nemohl udělat jeden člověk sám, že si jako tady vytesá pětimetrový pilíř a pak si ho jako zvedne, aby takhle stál a vyzdobí. A to opravdu musíte mít velkou kooperaci lidí. A zároveň ty lidi vlastně jednoznačně se shodli na tom, že víc než ty zajíci a plný žaludek je důležitý mít nějakou vizi, že to, co se děje z nějakého důvodu, že to přesahuje a že potřebují mít teda pro ten přesah, který je někde nad nima v té božské sféře, tak potřebují mít vlastně vertikální stroje, které budou komunikovat vertikálně s těma věcma, s těma bohama nad nima. A to jim pomohlo přežít, že měli společnou vizi, něco, co je spojovalo. A to bychom měli až do 20. století. Bylo to Stonehenge, byly to pyramidy, byly to různé svatyně, byly to gotické katedrály, byly to kostely. A dneska my jsme to z té vize, z té pokory transformovali do fotbalových stadionů a nákupních center. A to je možná jedna z těch velkých příčin, že jsme ztratili vertikalitu toho našeho pomyslného vyprázdnění, který je možná mnohem důležitější než hrubý domácí produkt. Tak to je jeden příklad z historie a samozřejmě především vojáky, americký vojáky zajímá, co se děje vlastně s těma civilizacemi, když kolabujou, tak typicky třeba velký výkyv kolem roku 2200 před Kristem, říká se mu Bondovy události, protože to přírodní prostředí se taky mění, nejenom díky nám, ale prostě mění se, to je v povaze všech věcí ve vesmíru, že se měněj, vyvíjejí se, tak i to přírodní prostředí překvapivě se mění, dlouhý desítky tisíc let, nejenom teď, díky Grétě, tak to není. To je důležité si uvědomit. Takhle v roku 2200 byl první velký kolaps, náhlý vyschnutí, změny srážkových úhrnů a tak dál. A vojáci k tomu udělali velkou NATO konferenci v roce 1994 a tohle je výsledek publikovaný v roce 1997. My jsme pak pro americkou armádu právě s Karlem Řehkou a Otou Foltýnem a Matějem Kovářem v roce 2018 dělali ve Washingtonu podobný seminář. Nebo 1200, on se tomu říká 3,2, no česky se tomu říká Bondova událost 3200 let před dneškem, kdy zase přírodní prostředí se stalo tak tvrdým, že vedlo k migraci spousty národů, říká se mořské národy z předního východu, z Řecka, východního Středomoří a tyhle kočovní si vyvrátili všechny říše, kromě egyptský. A nejlepší záznam o tom je tady v tom chrámu Medinet Habu. Myslím, že určitě pan Sinkerov obcházel, tak tady zprava vlastně obrovská stěna desítky metrů, kde jsou boje vlastně s mořskýma národama, s těma kmenama, který byli tak frustrovaní, že museli vlastně opustit tu neurodu, protože když nějaký obyvatelstvo je v zemi, kde není voda a nemáte tu technologii, abyste si ji vyrobili, protože nemáte ty zdroje zase, abyste si koupili tu technologii, tak jediné, co můžete dělat, je odmigrovat, jo, protože tam není obživa. A je to zase něco, co se furt opakuje, co budeme i my zažívat. Ta takzvaná migrace, která tady byla před několika lety, nebyla vůbec žádná migrace ještě. To není migrace. Tak. Nebo před 1600 lety, ano, je to jak se mu říká, velký stěhování národů. V
který byl ještě umocněný nejen teda výkyvem přírodního prostředí, ale mám tadyhle tu poušť západní v Egyptě, kde my jsme dělali velký projekt na zánik daně křesťanských osídlení na začátku 5. století. Pád západořímské říše, nebo rozdělení na západořímskou a východořímskou, migrace a ještě k tomu v 5. století velký výbuch sopky na Dálném východě, který vedl k tomu, že nastalo několik let neúrody, protože ten sopečný prach zamezil slunečnímu svitu, tak jako určitě. Takže jsou věci, které známe, stejně jako třeba pád pařížský Bastily, který by vyvolaný extrémně nepřízní v tomhle případě počasí, rok předtím, takže třetí stav musel vynaložit, třetí stav na zemědělci, venkovani, až 90% svých příjmů na to, aby si zajistili jídlo. Jo? Představte si, že máte plat 10 000 korun, přinesete to s velkou radostí domů a zjistíte, že 9 000 z toho musíte použít jenom na to, abyste se najedli. A samozřejmě ten třetí stav jako nekupoval drahý importovaný vína nebo holandský sejry. Kupovali normální domácí produkty. 90% svého platu použili nebo příjmu museli použít na tohle. Příšelí. Tak daleko ještě nejsme teda. A tady mám arabský jaro, který byl taky vyvolaný velkou klimatickou nepřízní v roce 2010. Myslím si, že to určitý předobraz pro to, co by se mohlo odehrávat letos na podzim ve větší míře, ale... A tohle je článek starý několik let, který ukazuje nápadnou korelaci. A vlastně korelace není kauzalita, obecně se říká, ale tady ta korelace znamená kauzalitu mezi výkyvama přírodního prostředí a nárůstem počtu konfliktů. Takže samozřejmě musíme počítat s tím, že tak, jak přírodní prostředí vykazuje stále víc a víc výkyvů, to je ta rozkolísanost, než to udělá ten skok jedním nebo druhým směrem, a my nevíme kterým v tuhle chvíli, doufám si tvrdit, tak samozřejmě bude narůstat počet konfliktů. A tím nemyslím jenom konflikt typu rusko-ukrajinský agrese, ale myslím opravdu jako třeba sociálních nepokojů, věcí typu pochodu na Kapitol a jiných. Je tady samozřejmě spousta věcí, které potřebují komentář. Jedna z nich je historie amazonského pralesa, který je nepopiratelně strašně důležitý pro svět. Produkuje spoustu kyslíku, úžasný ekosystém, na druhé straně hodně jednoduchý, protože 90% biomasy tropického amazonského pralesa tvoří několik základních botanických druhů, takže je to taková splanělá zahrádka a zároveň se v tom amazonském pralese vyskytuje takzvaná terra preta, černozem, velký pahorky téhle černozemě, které ukazují jednoznačně na to, a jsou datovatelný, jsou starý několik set až několik tisíc let, které jasně ukazují na to, že amazonský prales byl dřív velkou savanou, ještě před několika stoletími na mnoha místech. Protože, jak známo, amazonský prales díky své kyselosti nedokáže vytvořit ani gram černozemě. Takže ta terra preta je z doby, kdy tam amazonský prales nebyl, dá se dobře datovat. A dokonce domorodci, my jsme vám dělali jako jednu kapitolu pro film Civilizace, který jde do filmu na podzim v říjnu na základě právě té teorie 7 zákonů, tak doufám, že na něj půjdete. Tak ty domorodci, teď už jsem chytil myšlenku, vlastně nám vyprávěli, že jednoho dne přišel k jejich předkům posel Bohu a říká: vy jste neobětovali, vy jste se chovali, jak jste se chovali, to znamená neúplně ideálně, všichni to známe, a od zítřka vy neuvidíte zvířata, který lovíte. A to v jejich jako výrazových prostředcích znamená, že ti bohové skončí se savanou a udělají prales a tam opravdu nevidíte zvířata, který oni loví, protože my jsme jeden den, byla unikátní věc, šli s nima na lov prasa, protože takový jako exkluzivní zboží, stejně jako v Číně, a vepřový, a to prase, my ho vůbec neviděli, neslyšeli, necítili, a oni okamžitě věděli, kde je, a šli po něm, ale nic nevidíte.
To je ten trest bohů amazonských obyvatel Dallasu. Tak, stejně jako třeba zanikající kontinentální ledovce v Africe, o kterých novináři píšou, jaká to je katastrofa. Problém je, že ty ledovce jsou staré zhruba 400 let. Takže vlastně neodrážejí nic úplně, není to tak, že by tam byly tisíce let. Jo. Já bych taky chtěl vidět ještě Kilimandžáro s ledovcovou pokrývkou, nevím, jestli se mi to povede. A tohle je o tom, jak my opravdu ničíme do přírodní prostředí. To samozřejmě ano. O tom byla předchozí výstava před několika lety Voda a civilizace, který se účastnil i Scripsův ústav, protože to je jedno, ale je to jediný asi projekt v Evropě, na kterém se Scripsův ústav podílel. Je to vědecký oceanografický institut se sídlem v San Diego. Je to vůbec největší oceanografický institut na světě, který třeba všechny tyhle ty plasty v moři, to je jejich projekt, protože oni mají po celém světě asi 30 stanic v mořích a oceánech a souhlasili vlastně, že tady do toho projektu, který jsem si vymyslel, budou společně s dalšíma americkýma a australskýma univerzitama. Tak škoda, že už to neběhá po světě, ale takový je osud všeho. A tady vlastně je, tady jsou dva velký plastový ostrovy v oceánech, přičemž jeden z nich zabírá plochu větší než je Austrálie. No a k tomu přírodnímu rámci tady máme ještě jako věci, jak my vlastně vyčerpáváme naše zdroje, spotřeba vody v domácnosti, jak se to liší stát od státu, kde samozřejmě jsou dva zásadní faktory, to znamená faktor přírodního prostředí, jestli máme opravdu poušť nebo ne, a zároveň vzdělanosti, protože když jste vzdělaný, tak se snažíte vodu šetřit. Jinak ne. A potom je tady tuhle tabulku, já mám rád, takzvaná virtuální voda, kolik vlastně litrů vody potřebujete, abyste jako vypěstovali třeba kilo, vychovali zvíře, který vám dá kilo stejku, nebo abyste měli tabulku kilo čokolády, jedny džíny a tak dále. Pokud vás to zajímá, tak si pořiďte tady ten katalog Voda a civilizace. A k tomu, co se dá dělat vlastně, tak tady ten text já to nebudu číst, vidíte to sami. Je to plastový narrativ, kdy jsme, vlastně co chci říct je, že můžeme uvažovat úplně jinak a možná líp, než přijímat to, co se nám vnucuje velkýma korporacema. To znamená, v případě plastu, ten narrativ je, čím víc plastu, musíme vyrábět čím dál víc plastu a tím líp recyklovat. Pravda je taková, že to tempo recyklace nikdy nebude nedožené tempo výroby plastů. A možná se dá uvažovat taky tak, že do roku 1950 svět, který už měl televizi, že jo, barevné filmy, za chvíli se letí na měsíc, tak vlastně plasty neznal. V roce 1950 jediný plast, který byl tehdy využívaný veřejně, byl bakelit. No, až od roku 1950 jsou plasty obrovsky používané. A otázka je, jestli spíš než přijmout ten slepý narrativ výroby stále většího množství plastů a lepší recyklace, což nikdy nedokážeme, tak, aby jsme eliminovali nárůst těch plastů, tak zkusit uvažovat, co z té zkušenosti před rokem 1950 by se dalo použít, aniž by to znamenalo zásadní změnu našeho životního stylu, aby jsme těch plastů prostě nevyráběli tolik. Tak to je podle mě možná alternativní narrativ, o kterém se dá uvažovat. No a teď, jaký jsou východiska? Dva chytrý lidi, vlastně Thor Heyerdahl, A.C. Clarke, myslím taky, oba vystupují v tom našem filmu, protože Petr Horký, režisér, měl s nima natočený rozhovory a ten Thor Heyerdahl říkal, my jsme před 20 lety, jsme svým způsobem globální jedna civilizace v mnoha ohledech, což ukázali covid. A když selžem, tak už nás žádná civilizace nenahradí. Protože dřív to bylo tak, že byla staroegyptská, akadská, babylonská, jak se střídali v těch kolapsech a růstech, dneska to tak už není. Tak bychom o to víc měli zbystřit, jako co se děje a snažit se to měnit a skutečně hledat ty skutečný lídry.
a ne naslouchat těm deviantům ve veřejné sféře některým. A.C. Clarke zase řekl, že život není jako šachy a i když dojde k matu, tak vlastně ta hra pokračuje, tak jako nikdy vlastně neklesat na mysli. Zároveň si musíme uvědomit, že jako mírou toho všeho je ta energie. A tady jsou vlastně hustý a řídký zdroje, kdy vlastně samozřejmě ta nejlepší zdroj energie je vodní energie, kdy za jeden vložený dolar vám vyprodukuje 80 dolarů. Nejlíp na světě jsou samozřejmě na tom Norové, který až 95% elektrické energie vyrábějí z řek a potoků, které tam padají z těch skál, což je naprosto úžasný. Ať chceme nebo nechceme, jaderná energie má hustotu skoro 50 až 80, a zase vložíte jeden dolar, investujete a ten vám vyrobí až 80 dolarů v energii. Je to uhlí taky, ať zatím chceme nebo nechceme, ropa, větrná energie 20 až 50, tam samozřejmě je velký problém, jak recyklovat ty lopatky, které jsou z plastů přirozeně, co dělat s těma betonovými základnama, který se spočítá na výkon, tak pokud porovnáte beton na jednu jadernou elektrárnu a na ten samý výkon ve větrných elektrárnách, tak je to násobně víc betonu na kontě těch větrných elektráren. Pak je to samozřejmě plyn, jedna u 17 zhruba a fotovoltaika, která přirozeně se neustále zlepšuje, ale furt je relativně řídká. A ty další opravdu řídký zdroje, biomasa a podobný, to jsem tam vůbec nedával, tam je ten poměr třeba 1:5. Co tím chci říct, buď se smíříme s tím dobrovolně, že budeme mít na přechodnou dobu, než technologie nabídnou řešení, poměrně řídký zdroje energie, ale to znamená nevyhnutelně pokles v naší složitosti, který třeba vysvětlit třeba, tak já si ten snímek zapomněl dát, když jdete do, co je tady třeba Kaufland, že jo, nejblíž, tak tam je ulička 20-30 metrů jenom s jogurtama. Tak nebude, bude tam dvoumetrová ulička, jo, a nebudou tam desítky a desítky příchutí, ale bude tam švestkovej, jahodovej, třešňovej, samozřejmě žádný tropický ovoce, to nikdo nebude dovážet, že jo. No, tak to je propad v té komplexitě, to není kolaps, neumřem, ale prostě bude ta naše složitost světa jiná. A nebo jako najdeme nějaké přechodné řešení, jo. Ale problém je v tom, že pokud někdo má cíl, i když je dobře míněný, ale nedokáže definovat cestu k němu, protože není za daných okolností technologicky možná, tak je to ideologie. To není technické řešení. A nebo někdo tu cestu narýsuje a řekne, tohle jsou jako způsoby, jak toho dosáhneme, a tohle jsou ty řešení, a pak je to skutečně jako příslušník elity, který ví, co chce a ví, jak to chce dosáhnout. A pokud máte cíl a nevíte, jak ho chcete dosáhnout, tak je to jenom ideologie. A všichni víme, kor v Česku, jak ideologie začínají a končí. Začínají jako s velkýma oslavama a končí obvykle v krvi. Tak. Tohle je, už mluvím hodně dlouho, tohle je tabulka, protože velmi často si všimněte, že zásadní rozhodovací kritéria pro rozhodování vlád, různých nadnárodních organizací, ale i menších podniků, představují tabulky Světového ekonomického fóra, které predikují, co další rok budou hlavní kritické faktory nebo největší brzdy dalšího vývoje. A když se na ty tabulky dobře podíváte, tak zjistíte, že třeba v roce 2007 se projektovala jako největší hrozba, nejpravděpodobnější jako chronické choroby, ropný cenový šok, na prvním místě zhroucení infrastruktury. Samozřejmě ten rok 2007 se projektoval v roce 2006, nic z toho se nestalo. Ale v roce 2008 ještě, tam je skokový nárůst aktiv, který samozřejmě taky nenastal, a až v roce 2009, 2010 je zhroucení aktiv.
Což samozřejmě v roce 2008, když už to zhodnocení cen aktiv bylo, ono vlastně běželo od roku 2007, tak oni se tak už vyděsili, že řekli, jasně, tak to bude další rok určitě tak. Já tomu říkám retrográdní projektování, protože vy vezmete to, co bylo, jako velký problém a řekli, tak to určitě bude i další rok. Abych to dokázal, tak to není jenom to zhodnocení aktiv, který tady mají až od roku 2009, i když ho měli mít minimálně v roce 2008, tak to jsou v roce 2011, který projektovali v roce 2010, bouře a cyklony, záplavy a tak dál. A zase, když jdete do těch dat, tak zjistíte, že tohle jsou přesně věci, které nebyly v roce 2011, ale byly v roce 2010. A ty ekonomy tak vyděsili, že oni řekli, ježiš, tak letos to nemáme v té tabulce a příští rok tam určitě bude. A jako na potvoru, v roce 2011 to nebylo. Takže predikativní schopnost ekonomie vyčíslená v procentech je... Vůbec nekomunikujete se mnou, ne? Nula. Nula v lepším případě. To máme ještě záporný čísla, ale nula. Jako ukončení toho je, tadyhle ta místnost, který se říká Amesova místnost, to je dost, čím nás ty ekonomové krmějí, že oni vemou reální prvky, jo? Amesova místnost je terminus technicus z psychologie, vy máte člověka, okno, kočičku někde případně, obraz, dveře, pliku, ale ty vztahy mezi nima, proporční, jsou takový, že to nedává smysl. A když nebudem do budoucna jako analyzovat svět na základě dlouhých časových řád, na základě, což nabízím já, těch 7 zákonů, ale vemem jenom z jednoho segmentu té společnosti nějaký data, tak skončíme u těchto tabulek a u Amesových místností, což se děje a naše rozhodování je čím dál méně kvalitní. Jo, protože řekneme, jedna věc je prostě ten zlatý standard, ostatní mě nezajímá a takhle to je. A přitom je to špatně. A to vyplývá zase jenom z těch dlouhých časových řad. Tak, předposlední obrazovka, myslím, že všichni už se těší domů, protože ta moje přednáška nemá primárně ani tak asi motivační dopad jako ekonomický, jo? Protože většinou, když lidi, já jsem dlouhou dobu přednášel o tom, co se dneska děje, mám si nějaký přednášky o kolapsech a když to bylo vždycky večer, tak lidi pak utíkali do hospody, že jo? Takže já jsem takový lokální ekonomický stimulus, kdy jsem zvyšoval tržby v přilehlých hospodách. Tak, a těch 7 zákonů a co my s nimi, zase by to byla dlouhá debata, ale tohle jsou jenom takový destiláty krátký. A ten kolaps neznamená konec, je to vlastně restart, v tom je pozitivní, protože, jak už jsem naznačil, spousta těch negativních věcí v tom systému se nedá odstranit do chvíle, než ten systém opravdu skolabuje, takzvaně skolabuje. Ten zákon skokový změny, negativní, ale i pozitivní změny, můžou přijít třeba zítra, ale je potřeba vytrvat a doufat, že se vytvoří kritické množství pozitivních lidí, pozitivních činností a tak dále. A naše dějiny jsou dokladem toho, že člověk vždycky nakonec nějakým způsobem vyhrál. Ale je otázka té ceny. No a dneska třeba podle mě, aspoň když by se používalo těch 7 zákonů, tak ta cena za tu transformaci by mohla být mnohem menší. Protože víme, jak to funguje, a když vím, jak to funguje, a když vím, co je negativní a co pozitivní, tak se můžu nějak jako zařídit. Herakleitův zákon znamená, že hledání nových řešení nikdy nekončí. To je problém vlastně Evy a Adama, kdy my jsme si blbci kousli do toho jabka a tam zašla ta nekonečná cesta, kdy vyřešíte jeden problém a přijde další. Jo. Ale to je vlastně jedna z podstat růstu civilizací, které rostou na řešení problémů, takže to není nic jako negativního. Společnost drží pohromadě ne hrubý domácí produkt, ale hodnoty a vize. Samozřejmě, když se někomu nějakému deviantovi povede antagonizovat jednotlivé části společnosti, tak to je konec, protože rozpolcená společnost nemá energii, jak čelit velkým problémům a ty přicházejí, ty přišly. Ty už přišly.
je třeba myslet na to, že množství a dostupnost zdrojů bezprostředně ovlivňují náš život. Jo? Protože bez levných zdrojů nebudeme mít jako ty, jak máme ty iPhony a nebudeme mít Netflix, jo, za 200 měsíčně a nebudeme mít ty dlouhé lety na Manhattan a já nevím co všechno, cesty do Chorvatska na nějaký apartmány. A samozřejmě na proměny přírodního prostředí je třeba se adaptovat, přičemž oddělte prosím vás to, že znečišťujeme přírodní prostředí a od toho, že by někdo řekl, my ho chceme měnit. Nemůžeme měnit přírodní prostředí, můžeme ho ničit. Jo, to je velký rozdíl v tom chápání, co vlastně přírodní prostředí je a není. A vlastně u všeho toho je jedna základní věc, je to ta pokora, je to ta vertikalita, o kterých jsem dneska nemohl příliš mluvit, ale zkuste si to, až půjdete po ulici, jo, hlava zatížená spoustou problémů, všichni máme problémy, tak podívat se na nebe. Ale takový trik mentální se zavěděl, jestli vám bude fungovat a najednou zjistíte, že opravdu jo, ty naše problémy nejsou jednoduchý, je to svířel, ale vlastně je tady něco, co opravdu je nad náma, co dává nějaký smysl. A to si myslím, že jsme ztratili ten smysl. Tak pokud by vás to bavilo, tak si poříte tu knížku, hlavně si to nepůjčujte v knihovně, protože mě připravíte o tantiémy. Pokud ne, tak ale vydrželi jste to tady, knížku vlastně nepotřebujete, protože já jsem ji tady v 80 minutách přeříkal a vlastně slyšeli jste všechno, co asi v té knížce je, nebo ne všechno, ale to podstatné asi většinu toho, jo. Tak děkuju za pozornost a nestrácejte naději. Jsou nějaké dotazy, tak je budu panu profesorovi tlumočit. Nebo netlumočit, ale přeříkat, aby je slyšel. Už jste jít zánět středního ucha obustřené. Já vás vlastně neslyším, tak můžete jít tam. Mně je to jedno. Tam pán. Kamara Hodný, dobré odpoledne. Řeknu, co si myslím o dnešní situaci. Já rád bych slyšel vaši reakci. Když porovnám knížku, kterou napsal Karl Marx, a pro nám stejný název knížky, Kapitál, který napsal Tom Piketty, tak vlastně jsme se posunuli do největších rozdílů vlastnictví soukromého majetku, které jste stále dotknul, kdy méně než 2% vlastní tolik, co zbytek světa. A mám takový dojem, že jsme se dostali do situace, že nemáme problém, že máme drahou energii, ale že ji často zbytečně spotřebováváme tím, že si kupujeme nové zboží. Je mi 60 let, 62. Já se pamatuju, že dřív mi výrobek držel 15 let. Dneska Evropská unie vymýšlí zákon, aby nám oblečení vydrželo aspoň 3 praní. Když si budeme kupovat méně, tak budu popírat tu současnou společnost, na čem je postavená, abych si kupoval na ten kapitalismu. Já si myslím, že problém není jenom v tomhle tom, ale že si neumíme domluvit, jak nakládat s těmi zdroji. Že prostě jsou tady velké rozpory těch bohatých a řeknu těch normálních, to střední třída nám jakoby chybí. A vidím tady ještě jeden problém. Patří mezi zakladatel občanského fóra. V té době nebyly volby, byly lidé kooptováni do různých orgánů, od obecního zastupitelstva až nahoru, a byly oslovovány osobnosti. A ty osobnosti věděli, že musí tu roli přijmout a že se musí snažit, aby tady nastala ta pozitivní změna. Dneska, když někoho oslovíte, když šel do té hnusné politiky, tak nechce riskovat zničení svého dobrého jména a nemáme kvalitní řízení ať obcí, měst nebo i stát. Vidím tady dva ty problémy. Co vy na to? To nebylo nepřátelský úplně, ale já jsem na to, co mi řeknete. Já prostě to nedávám teď, no, tak... Takže v jádru...
2% lidí ovládají většinu světa. Co potom s tím ti ostatní? Vyrábíme věci, které vydrží hrozně málo, aniž bychom ctili tradici, kdy nám některé výrobky vydržely 10, 15 let. Je to energeticky náročné, co s tím? No ale... Snad jsem to shrnul. To není o technologiích, to je prostě o mentálním nastavení, jakou vytváříme společnost každý rok, jako updatey nějakých lyží. Jo? A můj táta má mixer starý 35 let a funguje mu. Akorát těm už nejsou náhradní díly. Dneska vlastně koupíte pračku a za 7 let musíte kupovat novou. Jo? Je úplně zbytečný, ale pokud se nezmění tohle nastavení, který samozřejmě ty firmy udělají to, co je dovolené, bohužel. Takže pokud nebudou tvrdý kritéria, které budou říkat, že musí být ty věci opravitelné, že musí mít minimální dobu záruky, ne rok nebo dva, ale prostě pračka by měla vydržet 10 let při normálním zacházení, 15, jo. Tak já vám neřeknu, co s tím, ale je to prostě vlastně ta vlastně zdivočilost té spotřeby, to, že jsme měli spoustu volné energie, tak se řekl, jo, tak si to můžeme dovolit. A teď vlastně snad začneme přicházet na to, že to je ulička, ve které už nechcem pokračovat, že bychom s ní měli vysouvat, ale je to bych určitě na dlouhou tráť. No a o tom majetku, ty 2%, tak jo, v vyspělých společnostech, kterou třeba Amerika bezesporu je, ať už opominem zoufalý vysoký procento lidí, kteří tam neumějí číst, potravinové lístky a podobně, tak tam vzniklo hnutí Giving the Pledge, kde vlastně tyhle lidi s nepřehledným majetkem si řekli, že minimálně polovinu svého majetka dají do obecného fondu, který slouží vlastně k budování lepšího světa. Ať už si třeba o Gatesovi myslíte, co chcete, tak já nejsem příznivce nějakých spekulativních teorií. A tam jsou jako desítky a desítky amerických jako podnikatelů, kteří více jak z polovinu svého majetku toho se vzdali. V Čechách v tom není jediný člověk z Čech. Tak to je o té kulturnosti, o vyspělosti národa. Samozřejmě nemůžete nikoho nutit, když si já vydělám nějaký peníze, nikdo mi nemůže říkat, hele, dej polovinu prostě do nějakého fondu, ale u těchhle lidí třeba v Americe je to opravdu, myslím, jasný doklad určitý mentální vyspělosti. A z Evropy pochopitelně na mnohem méně lidí, protože Evropa není tak bohatá jako Amerika, až na výjimky, ale Evropa za to vyniká jako v podvojnosti svého jednání, protože já znám dobře rozvojový svět a my tady mluvíme o tom, jak musíme svět dělat lepší a snižovat emise a tak dále, ale když jste v té Africe, tak zjišťujete, že to jsou jenom kesy zatím, protože my veškeré své šunty outsourcujeme do Afriky. Jo, tam jezdějí německý auta ještě s poznávacíma značkama, přebitejma, novejma. Německý, holandský, francouzský. Takže my místo, aby jsme zrecyklovali tady na vlastní náklady, tak se ještě uděláme biznis. Ono to má obrovský jako exhalace, nevyhovuje to ani euro 1, tak to pošlem prostě do Afriky. Jo, to je daleko, to nikdo nevidí, my to nemusíme řešit. A to je problém evropského myšlení. To je Nord Stream. To je vlastně postoj Německa ke konfliktu na Ukrajině. A tak bych mohl pokračovat. Jo, tak to nemá jednoduché řešení a jde o Gaussovu křivku. Prostě buď to myšlení změníme nebo ne, ale ta budoucnost není mimo nás, to si my vytváříme. Další dotaz. Já. Prosím vás, pane doktore, já bych měla takový dotaz k tomu, jak jste tam měl ten obrázek s nějakou tou archeologickou lokalitou a říkal jste, že ještě není ani nikde zanešená, by mě zajímalo, co to teda je. Ježíš, pardon, to je Göbekli Tepe ve východním Turecku, to je. Je to běžně dostupný.
když je, ta lokalita se dá navštívit, jo? Když poletíte třeba do Ankary, tak se vám dá dojet. Ale to ve východním Turecku, no, vlastně takový, takový ztracený. A to je nějak nově objevený? Je to nově teď objevený? Je to z 90. let. Aha. Já jsem to zažil ještě odkrytý, taky ty fotky jsou z té doby. Dneska už je to velký hangár takový, jo, ale je to starý, no, 15 let určitě ta znalost té lokality tady je. Kopal to německý archeolog Walter Schmidt. Dobře. To napsali pěknou knížku v němčině, ale... Děkuju. Takže Göbekli Tepe. Tam dotaz, paní. Pane profesore, mě zaujala ta vaše definice toho polynéského náčelníka, ty jeho tři vlastnosti, které teda z ní dělají nějakou person grata. Což ale neznamená, že by, když ty vlastnosti bude mít, že to nebude třeba pěkný hajzlík. Ale i kdyby teda tu nebyl hajzlík a přijde někam do parlamentu a tam potká další polynéské náčelníky a ta jeho aura, ta jeho gloriola najednou bude utlumená tím, že se musí vyrovnat s názory těch ostatních polynéských náčelníků. Takže co je vlastně větší hrozbou pro civilizaci? Ten autoritářský režim anebo demokracie? Jak mohu říct, že jsem nerozuměl, ale víte co, nejsou černobílý kategorie a samozřejmě já moc nevěřím na osvíceného panovníka, je fakt málo kdy asi a je to velký riziko, ale rozhodně, jak řekl Churchill, je demokracie je to nejlepší z těch špatných řešení, které máme. Dobrá demokracie předpokládá vzdělanou společnost. A spíš než se bavit o jako úrovni nebo míře demokracie, tak je potřeba budovat vzdělanou společnost. A tím nemyslím mít všechny vysokoškoláky, ale jako lidi, kteří dobře dělají to, čím se živějí, kteří mají dobrý základy ze školy k tomu, aby mysleli samostatně, aby nebyli tak snadno manipulovatelní, jako je naše dnešní společnost zavádějícíma informacema, aby jsme byli schopni kritického myšlení. To je to řešení. Proto taky nejlepší demokracie jsou opravdu dneska Dánsko, Holandsko, Německo. A všimněte si, že tyhle země zvládly třeba epidemii covidu zdaleka nejlíp ve srovnání se zeměma, které vzdělanostně na tom nejsou tak dobře, včetně České republiky, která, když si otevřete tabulky světový ekonomický, tak tam vidíte, že v covidu jsme skutečně excelovali na těch úplně nejhorších pozicích na světě. Ne v Evropě, ale na světě. A pro mě třeba typickým příkladem země, kde bych chtěl žít, ale bohužel tam nikdo nenabít místo, je Dánsko. To je opravdu velice vyspělá země. Tam. To už je daleko pro mě. Tak povídejte. Já budu mluvit na hlas. Já jsem se jenom chtěl zeptat, zdali nemáte pocit, že sama společnost si uvědomuje nebezpečí veta, nebo tedy té vetizace při rozhodování, protože typicky některá rozhodnutí jsou činěna s potlačením toho veta. Příklad za aplikace protiteroristických zákonů, která nastupuje a rozhoduje o to vždycky hrstka lidí, ale každý z nich nemá právo veta. Nebo v případě přírodních katastrof, závazky veřejné služby a možnosti nařizovat. Taky se tak děje velmi rychle, aniž by někdo tedy mohl to vetovat. Takže překládám, schvalování zákonů za jakýmsi vyšším cílem bez možnosti vetovat. Ne, schvalování aplikace. Aplikace zákonů. Když budu předkládat zákon a zamezím jeho vetování, tak musím předkládat. Tak... Já nemluvím o vetování, jsem mluvil obecně o rozhodování, kvůli tomu zákonodárství a o právu veta. Ale v určitých oblastech rozhodování zcela záměrně právo veta je zcela potlačené a rozhoduje
a řekli bychom zcela nedemokraticky v těchto oblastech vždy úzká a malá skupina lidí, velmi malá. Typicky aplikace protiteroristických zákonů a děje se tak rychle, v řádu hodin, či to ohrožení, které nastává. To samé v případě přírodní katastrofy. Taky velmi rychle se mohou nařizovat závazky veřejné služby, nařizovat zobrazby a rozhodne o tom velmi malá skupina lidí. V podstatě malá skupina lidí může rozhodovat. No mě štěstí, já to rozdali samotnou nebezpečí. Že si neuvědomuje nebezpečí rozhodnutí ze cítím výšnictví, ohrožení obyvatelstva, terorismu. Já nejsem samozřejmě ústavní právník, ale podle mě i naše země formálně má všechny předpoklady k tomu, aby vznikaly dobrý zákony, protože máme jako odborný komise, jo? Máme poslanec, máme kluby, který, jako já nevím, který se bezpečnostní výbor a... Ale já nemluvím o přijímání zákonů, já to jsou aplikace přijatých zákonů, již existující. O aplikaci již existujících zákonů. No tak všechno se dá samozřejmě zneužít. A čím jsou zákony složitější, tím líp se vykládají, že jo, různýma směrama, nebo... Tak teď mi to povíte z očí. Pardon. Já jenom jsem chtěl říct, že než se do toho nemíchejte. Úvoze vetáče rozhodování obecně, to není přeci jenom v zákonodárném procesu. A sama ta společnost podle mého názoru si uvědomuje nebezpečí veta v případě, kdy ta společnost je skutečně ohrožena. A je to takovýto rozhodování, kde třeba se aplikují, a to v řádu hodin, protiteroristické zákony, které omezují základní lidská práva. A o tom, zda budou aplikovány existující zákony již, rozhoduje hrstka lidí bez možnosti veta. To samé v případě přírodních katastrof a závazků veřejných služeb, které se mohou nařizovat v takových případech. Najdeme celou řadu dalších, samozřejmě ohrožení státu. Tam je jediná základna v tom, že A musí se to tak dělat. V politice v těchto pozicích budou lidi, kteří tam mají být. Jediná záchrana, jinak spíš asi odborníci, protože... No, ale taky, jako odborníci jsou často úplně ujetý lidi a je tam potřeba mít ty politiky v tom dobrém smyslu, který pochopí ten širší dopad toho, co ten odborník prosazuje, že jo? Protože odborníci jsou takový ty jako osly s těma kapkama a ten politik, který opravdu je dobrý politik, tak je tam od toho, aby ty odborné věci, rady, názory prostě zpřevodoval tak, aby byly ve prospěch té společnosti, což často odborník jako moc nevnímá, co je společnost. Jo? Ale jak si sama ta společnost asi, když jako tuto možnost připustí, tak si je vědomá toho, že to veto může být velmi nebezpečné a to v určitých ohrožujících případech. Nejde eliminovat. Nejde. Podle, no. Mně je líto jedna věc, že jsem ve vás budil neoprávněný dojem, že mám na všechno odpověď. Nemám. Tak to je riziko každého společenství, ale když budeme mít chatkovou osadu a bude tam prostě osoba, žena, chlap, která bude respektovaná všema a řekne, jo, to záplava, musíme udělat tohle. A lidi řeknou, jo, uděláme to, ale je možný, že se rozhodnou špatně. To tak je. No, ale oni se nebudou rozhodovat všichni, oni jako u nás... Když je málo času, tak musíme, tak někdo se toho musí ujmout a musíme doufat, že je to ten správný člověk. Takže děkujeme za dotaz a pokud již dotaz žádný není, dáme ještě pánu. Dobrý den, já se chci zeptat, vy jste mluvil o tom, že naše společnost postrádá vertikalitu, že dnešní společenství, ta globalizovaná společnost, kdy všichni jsme součástí nějakého vyššího společenství, nemá k čemu vzlížet. Tak já se chci zeptat, k jakým hodnotám bychom
slíkat měli, nebo na jakých hodnotách můžeme sjednotit to naše společenství a uchovat to civilizaci. K jakým hodnotám bychom měli zlížet v rámci vertikality? My tady, konkrétně u nás. Já... proč mi to děláte? Já nejsem ten, kdo by měl lidem říkat, jaký jsou správné hodnoty, nehledě na to, že říct o něčem, že je správná hodnota, často může být zavádějící. Samozřejmě jsou věci, na kterých se shodneme, a jsou věci, které jsou prostě na rozmezí, ale já si myslím, že obecně ta cesta k lepší společnosti, a samozřejmě vždycky můžeme být lepší, než jsme, tím neříkám, že jsme špatný, to zase někdo nevykládal nějak, tak je vlastně ten základ je ta pokora, ten základ je uvědomění si, že jsem součástí něčeho a že mám buď možnost menší nebo většího převzetí zodpovědnosti. Když budu pít housky, tak můžu ovlivnit několik ulic kolem své pekárny. Když budu jaderný fyzik typu Danny Drábový, můžu ovlivňovat podstatně větší společnost a to, jak se chovám, jak reaguju na různé věci, tak je pro spousty lidí jakýmsi vodítkem. Jo? Takže pokora, to, že se snažím to, co dělám, dělat poctivě, nešidit to, to, že si uvědomuju, že ta společnost budovatý, že to není jenom o mém profitu na mý zahrádce, tak že ty věci dávají smysl, i když se mi nemusí v tu chvíli aktuální vyplatit, tak to si myslím, že je to východisko, který bych tak jako byl ochotný na veřejnosti komentovat. Já jsem zapomněl jednu věc, takže je vlastně dobře, že jste přispěl svým komentářem, který určitě není špatně a mě taky jako trápí, taky o tom hodně přemýšlím, jako každý normální člověk tady v sále. Tak vlastně já končím tu přednášku tímhle anglickým výrokem, který říká vlastně, že velká společnost je taková, ve které muži, je to antický, jo, tak je to muži, dneska by tam bylo lidé v těch horších jako variantách bytosti, tak lidé sázejí stromy, oni vědí, že v jejich stínu nebudou odpočívat, jo, a v tom je podle mě skrytá obrovská moudrost a ty hodnoty. Jo. Tohle, kdyby každý dělal, tak jsme na pohodu. Ale nemyslím si, že jsme ještě tak daleko. A jdeme někdy tak daleko. Tak. A já se na závěr vzdávám otázky, ale dovoluji si dovětek, na kterém jsem se domluvil s panem profesorem. Já se domnívám, že naší největší hodnotou a nadějí jsou naše děti, vnoučata a pravnoučata. Bohužel tady dnes moc dětí a studentů vidím, přesto jsme se rozhodli, že kooperativa a Český egyptologický ústav ve spolupráci připraví již třetí ročník soutěže pro děti a studenty letos na téma Tutanchamon a jeho svět. Proč je na bílé dni? Protože letos to bude v listopadu 100 let, kdy byla hrobka Tutanchamona objevena a pan profesor o tom připravuje na podzim novou knihu. Soutěž se dostane k dětem příští týden na školy ve spolupráci s městem Rokycany, za což velice děkuji. A připravili jsme soutěž v několika kategoriích a jak jsme si loni uvěřili, děti jsou neskutečně šikovné, mají nadále obrovskou fantazii. Někdo říká, že děti nečtou, není to tak. Potvrdilo se nám to a už teď se velice těšíme na to, až budeme v listopadu letošního roku, symbolicky v listopadu, vyhodnocovat výsledky této soutěže. Takže to by byl takový závěr s nadí do budoucna, což jsou naše děti. Panu profesorovi velice děkuji za dnešní přednášku, za to, že přijel. Rádo se stalo. Děkujeme. A závěrem bych chtěl vyslovit jedno přání, aby jsme se v budoucnu zase mohli vidět, například s tématem starověkého Egypta.
anebo na tématu, na jakém se domluvíme. Děkuji vám mnohokrát za vaši účast a je-li tu někdo, kdo by chtěl od pana profesora vinování do jeho knihy, tak teď po skončení přednášky je ta možnost. Děkuji vám, děkuji pane profesore. Mluvil jsem o alkoholu, tak to je ono.